V rámci 20. letní sezóny Kruhu přátel hudby se uskutečnil v Kulturním domě Vltava koncert vítězů a laureátů Mezinárodní pěvecké soutěže Antonína Dvořáka. 35. ročník mladých koncertních pěvců v Karlových Varech otevřel cestu za úspěchem a kariérou českým a světovým hvězdám. Několik oceněných interpretů, kteří zpívali árie ze světových a českých oper a písně ze světové a české písňové tvorby, se představilo i našemu obecenstvu. Hudební doprovod zajišťoval profesor Jaroslav Šaroun. V Karlových Varech soutěžilo v letošním ročníku 126 účinkujících, nejvíc z České republiky, Slovenska, Ruska, Polska, Ukrajiny, ale i z Kanady, Koreje, Tatarska, Mexika, Číny a dalších států. Finanční podporu každoročně poskytují různé společnosti a osobnosti. Mezi nimi je také Kruh přátel hudby v Kralupech nad Vltavou, který v letošním roce udělil třetí cenu i obor. Stejně jako v minulých letech, i dnešní koncert mladých umělců v Kulturním domě Vltava přinesl posluchačům krásné umělecké zážitky.